Nevidím. Bolí mě celá pusa, ale zdravím vás u mýho vlogu. Vyndám si tady moje otisky a za chvíli si promluvíme. A já vlastně možná, mami, kakao nemůžu. Teď jsem si teď běhala ty zuby zas. To je jaká dieta, jak to říkali. Bílá, ne? Tak. Zuby mě bolej, dásně mě bolej. Tekutinu, co vám tu bělí. Já jsem si aspoň oči vypláchla, pusu v obličeji. A já si teda zuby prostě čistím až po snídani. Chlebíček s žervetavenákem. A tady kakao na tu moji bílou dietu, to je podle mě super, jako když teď bílím za zuby. Máme hodin. Takže ještě jsem mohla 20 minut spát, já měla budík až na 8 a po hodinka. V pohodě. Jsem tě nebudila, jsem přišla zachránit před mrazem. Je pravda, dneska byly nějaké velké mrazy, kolik bylo přes noc? Já nevím, to tady ukazuje málo, ale říkají, že dneska nejmrazíš 5. A tak já klasicky měla otevřený prostě okno. Celou noc spím s letní peřinkou. Zuby mě bolely, klepala jsem se. A mi strašně bolej zuby. Proč nedávají snídaní s novou? Nebo tohle je teď nějaká nová snídaně s novou? Já vždycky, když jsem chodila ještě jakoby do školy na základce, tak ráno, když jsem snídala, tak jsem koukala na snídaní s novou. Vždycky. A to je ta vsuvka, ta část, kdy tam vaří. Sorry lidi. Tak to si nemusím vůbec děsit, protože v tom kakao je minimálně kaká. Ale je to dobrý. Málo? Ale lepší. Tak a vyčistím i ty otisky prostě. Já to nejsou tu mě přijde, kdybych to byl nějaký chránič na box. No. Chránič na box jako na pusu, na zuby to není, ale používám to nebylení. Otisky, ale to nejakoby otisky, chápete? To jakoby, to nejsou rovnátka, já nevím vůbec. Protéza? Protéza tohle to taky jako není, sorry jako. Ale tak vyčistíme. Zuby vypadají nějak takhle teď. Měla jsem fakt, že extrémně žlutý zuby, takže teď jsem prostě ráda, že se to posouvá. Nebo aspoň doufám, chodíte někam na dentální hygienu, aspoň dvakrát za rok. No a tam u vás na té dentální hygieně, určitě si myslím, že to na každé dentální hygieně, si můžete zažádat prostě o domácí bělení. Oni vám udělají prostě otisky těch vašich zubů a pak to trvá, že si o to zažádáte, podle mě to trvalo tak 10 dní. Mně to myslím, že stálo 4 500. Já se tady nejsem fakt jistá. Tady tuhle tu pastu, která se používá až jakoby dokončíte to bělení a pak 14 dní si máte čistit zuby s tou jakoby bělící pastou, co kdo mi říkal, takže je to spíš hovno lidi. Bělíte a bolí vás toho ty zuby a dá si jako, že vás toho bolej. Koupit si nějakou šetrnější pastu Elmex, ale tu já mám normálně, tuhle tu, nebo jaký mastičky třeba na dásně a tak. Je takový rozpouštěcí prášek, který smícháte prostě jako s vodou a hodíte jakoby do toho, budeme říkat tomu zuby, hodíte do toho ty zuby a ono se to prostě vydezinfikuje, protože předtím na to někde někdo šahal, někde se to válo, chápete, a když dáte do pusty, tak se to vydezinfikuje, na pár minut to tam necháte ležet a pak jenom se přejedete to pastou, vyčistíte a můžete dávat do pusty. To je injekce s náplní, která vám vybělí zuby, budeme se to taky zjednodušovat. Tlačíte a vyjede vám z toho ta hmota a to si dáváte na tu ortézu a pak to strkáte jakoby do té pusy. Můžete bělit nejdýl 14 dní po sobě, pak jakoby už musíte dát těm zubům zase měsíc jakoby pauzičku a pak klidně, jestli vám to ještě vadí, můžete zase začít. Já nevím, co si mám vzít na sebe, jakože tam prejže jakože minus 10 stupňů. Není tady prostor na frajeření, takže si vezmu prostě vysoké ponožky, i když já to nesnáším. Ježíš, fuj, to mi bude vedro. To dlouho neměla, ale ten tak refinu. Tak, vezmu si tady sweater, tenhle ten bílej. Odkud ho mám? Z Manga? Jo, z Manga. Vezmeme tady tepláčky. Jako ví, že jako jdeme na jogu, jakoby. Co jakoby mi vadí je, když mě někdo točí, fotí z pravý strany. Prostě já pravý profil mám ošklivější. Jako, ale nedá se svítit, no. Klasicky nesvítám, já to mě prostě nezmiňuju. Tyhle měla jsem času jako husa klasu a zase prostě nestíhám. Jdu používat vodu jako na styling od Balais DM, stojí to pár korun. Používám to z důvodu, že to aspoň nelepí tolik jak tlak. Nevím, jestli chci mít celý den takový nějaký culík, takže podle mě
si ještě odpoledne umyju vlasy, tak to uvidíte. No tady moc nechci točit, je mi takový nepříjemný, ještě na něho tolí. Z té věci, co tady leží, tak jakoby random. Chci prostě dělat pak video o nějak novém pokoji, odkud co mám, protože až to bude hotový, myslím si, že budu mít hodně jakoby hezký pokoj, nebo takový podle mě, jaký já jsem ho chtěla jako holčičí. Musím si peněženku, vezmu si AirPody, navoním se na pusu a vyrážíme, nebudu si ani kabelku, dám to do bundy. Vidíte, nic z toho tady nevypadá bohužel jako zimní boty, takže které mě zahřejou minus 10 stupních. Branka byla tak zamrzlá, že jsem musela sakra přeskakovat plot, přilejzat, málem jsem si roztrhla prdel. Jo, je trošku menší ziminka, fakt těch minus 10. Škoda, že nemám ty rukavice, no. Co to zvládnu? Jdu, uděláme tu schůzečku, řeknu vám, co mi tam řekli, jestli budu moct. Pak zajdem na solárko se pořádně vyteplit. Takže tohle z toho na já potřebuji do nějakých teplých krajin. Na to teď není čas, takže pojedeme aspoň do solárka. Takhle si to tady šmajdám v mých růžových teniskách. Ještě jedna věc, včera jsem byla neděle včera, sama na hodinový procházce prostě v lese, bez telefonu, bylo to mega super. Právě vždycky, když mám ten telefon nějak u sebe, když na něm nebyla, tak mám pocit, že prostě nejsem od něho nějak osvobozena. Takže tak, ale zpátky k tomu, co jsem vám chtěla říct. Přes ještě huba mi mrzne strašně rty, ale přes, já jsem zadejchaná, jak kdybych ty vole nevylezla z baráku. Přece nebudu nosit tady jako kuklu v Praze, ne? Nebudu jako, co si mám dát na to pusu, nevím. Myslela jsem si, že mám lidi víc v pí, ale nemám, jelikož kdykoliv jsem vytáhla Benku, když jsem prostě šla někde po chodníku teď na veřejnosti, jakoby telefon a začala jsem mluvit, tak ty pohledy, co mi ty lidi dávali, byly opravdu k nezaplacení. Byla jsem na schůzce a 15. což je příští týden, bych nejspíš měla mít už svoje skupinové lekce, jakože učit kruháky ve Fun Factory. Sledujte určitě můj Instagram, kdo chcete chodit, protože mi psali nějaký lidi, jaký holčiny, že by chtěli určitě chodit, až si ten kurz udělám a budu prostě trénovat. Koukejte na můj Instagram, jelikož se vás tam budu ptát, jaký pobočky by se vám hodily v Praze, jelikož mi dají asi jako na výběr víc a mně je to nějak tak jedno, kde v Praze, ale udělám to podle toho, co vy si nejvíc odhlasujete prostě na Instagramu. Musíte se něčeho bát, jelikož na podzim jsem dělala kurz na fitness trenéra, takže já mám jako tu licenci, není to, že bych jako random si to tady řekla a teď to učila, takže tak. A budu mít teda svoje lekce, mega se těším, protože už o tom dlouho s ním, asi jo, byl to můj sen, bych měla dvakrát týdně ty kruháky. Ještě uvidím, jestli mě to bude bavit, jak mi to půjde, jestli vás to bude se mnou bavit a to, když tak určitě dá prostě přidat a můžu učit i jakoby jiný lekce, jsme se tam bavili. A teď už jdeme na solárko, tam vzadu, tam chodím do solárka, jsme na Slávě, na Edenu v Praze. Pokud ještě někdo neví, jsem z Prahy, lidi. Takhle vypadá to, v čem ležíte, jo, na solárku, kdybyste někdo nevěděli. Tady ten vibe, ty písničky. Já si stejně dávám jakoby AirPod, já nevím, jestli mě vůbec slyšíte. Nebojte, odložím telefon. Do solárka chodím cca, myslím, že to jsou 2 roky. Hlavně já jsem chodila teď jako minulý rok, co já jsem měla maturák, tak abych prostě, protože jsem měla maturák v březnu, abych na něm měla barvu, já jsem nechtěla jít na žádný nástřik, takže jsem chodila jako průběžně do solárka, chodila jsem dvakrát týdně, jednou týdně a pak před tím maturákem jsem začala chodit, myslím, že 2x. Já jsem nechodila dlouhou dobu a už je to trošku jakoby vidět, protože jsem hodně vybledla. Nohy mi docela držej, ale ruce a taková horní část prostě těla mám dost vybledlou. Začnu zase chodit 1x týdně. Já neříkám, že solárko je zdravý, ale prostě chodím a je to každýho věc, každýho těho, co si děláme. Mě vás k tomu nenabádám, neříkám, že to je nějaký správný. Chodím většinou tak jakoby na 18-20 minut, ale jakož jsem byla po dlouhý době, tak jsem dneska šla jenom na 15, protože bych tam šla na 20, tak vylezu červená korak a budu prostě jako spálená, prostě bude to přehraný, bude to moc. Nepoužívám žádný krémy, žádný samoopalováky, prostě tam jakoby tak jak tam jdu, nic na sebe neplácám. Pak mám zavřený oči, nejsem na mobilu a tak. Nejlíp byste měli mít ovšem nějaký klapky na oči.
Nemám, mám zavřený oči. To dělá dost lidí, takže uvidíme. Snad mi to nezpůsobí žádný zdravotní problémy. Říká se, že po solárku, když jdete ten den, tak třeba aspoň 5 hodin se nesprchujte, protože já bych se teď ráda třeba šla osprchovat, protože kdo víte, tak víte, kdo jste byli na solárku. Vidím solárkem jste prostě takový jako načichlí, to z vás fakt cítit a na vás nechat třeba 5 hodin a pak až se sprchujte pro nějaký lepší účinky. Takhle jsem to někde prostě slyšela nebo četla. Lidi se mě vždycky i ptalo, že jsem nějaká opálená, takže ano, chodím do solárka. Mám z toho solárka, já nevím, jestli to má tak každý, pěknou barvu. Vypadá to, když byla fakt jako od moře opálená. A zase někdo chodí do solárka a je pak oranžový jako pomeranč, takže bacha, nevím, jak to úplně vychytat, ale já si mám teda jenom jakoby dobrý zkušenosti. Tady jsem vám chtěla ukázat, jak moc super věci mají v actionu, prostě dekorace do bytu, do domu, různý věci do kuchyně, fakt tam mají krásné věci. Já jsem si naštěstí nic nekoupila, jelikož pár dní zpátky jsem zase utrácela peníze v IKEA, takže to by prostě stačilo, ale i ty dečky a polštáře, fakt top. To, jak jsem zmrzla, umejeme si ruce a hned vám povím. Tím takhle tady spím jenom na mých madracích, protože postel jsem stále nějak nenašla, takže takhle tady bordel a jdem ho společně uklidit. To znáte, ne? Že máte vlastně na všechno strašně moc času a vlastně musíte se připravovat až za dlouho a byste se třeba namalovali dřív, že byste pak seděli jako a neměli jste co dělat. Myslím si, že mám prostě času jako husa klasu a pak tady běhám jak střelená srna po bytě. Ráno jsem tam seděla na tom gaučíku, i teď jsem se tam vychutnávala to kakajíčko. Přitom jsem pak zase nestíhala, nestíhala jsem si ani uspat a nestíhala jsem tady po sobě prostě uklidit. To se mi vadí, když přijdu domů a vracím se jakoby do bordelu a tohleto, jo, vím, že to je úplný hovno bordel, ale pro mě tohleto je bordel a je to, je to pro mě takové prostě nepříjemné. A mě vůbec nevím, jestli ten vlog točím tak, aby vás to bavilo, jestli tam toho nepovídám až moc, nebo toho povídám prostě málo, chápete? I don't know. Ježiši, teď jsem se mála utrhla, picovala na začátku toho videa, pak bude se tady, ale až budu mít postel, tak budu vědět, kam vrtat všechny věci a tak. Na mý poměry jsem stávala docela brzo a i snídala, asi před 8, což já teď takhle rozhodně nestávám, to ne. To mi docela vyhládlo a možná už si dám oběd, což jsou špagety. Mi máma říkala, že vařila asi o víkendu. Asi jsou to nějaký s červenou nějakou omáčkou, to mám ráda. To je takový hodně nějaký prasácký. Dělám si to po svém, podle mě to není žádný jako desert, vole, recept. Tím podle mě mletým to je, to mám moc ráda a mám tady i parmazánek. To strašně trnou zuby a úplně mě to bolí. Jakoby není to pro každýho, jakoby já to vydržím. Vím, že mi ta doktorka i říkala, že to bude prostě bolet, že to fakt hodně bolí. Nikdo by to podle mě z vás nevydržel. Je můj oběd, je to docela nálož, dala jsem tam všechno, co tam jakoby zbylo. Je to dost, já si teď něco dělám, pak nebudu moc, ale pak tady budu třeba ležet ještě hodinu na gauči a i když to vystydne, tak jakoby těstoviny mi chutnají i studení, takže to vždycky pak dojem. Že bych si dala kolu, ale tu nemůžu, jelikož si teď bělím zuby a prostě aspoň teď si tu kolu nedám. No jsem zapomněla na multivitamin, jako jediný, co tak beru. V suplementech jsem se zatím jako nějak doteď nezabývala, na nějaký doplňky stravy a tak. Teď jdu pustit nějaký video, vyšel ten detektor lži s tou Bárou a s Datlem, takže na The Mac, tak to si jdu pustit. Tak to bude super. Teď vám udělám live hack, koukejte, jak se dají přeskakovat reklamy jakýkoliv prostě na YouTube. Jdu se najíst. Máme pro vás něco novýho. Dost lidí se mě ptá, jakože co jim, že se jim líbí třeba moje postava, že jak cvičím, tak jestli se nějak hlídám k tomu stravu. Stravu jakoby nehlídám, nevyhledávám třeba nějaký recepty, nějaký potraviny, víte, jako nějaký healthy fitness life, to ne. Já se prostě někdy dám fast food, někdy si dám klidně ráda nějakou zeleninu a řekla bych rozhodně, že jim zdravě, jim tak jakoby klasicky česky, mně to tak přijde. Rozhodně to není ta postava moje o tom, že bych nějak dobře jedla. Rozhodně tam hraje tu roli to cvičení, ale spíš to moje tělo nastavené a jak mi funguje. Naštěstí nějak jako nepřibírám extra, že bych byla nějaká koulena. Jím prostě co chci, na co mám chuť, snažím se ovšem zařadit zeleninu, nějaký ovoce a vitamíny jsou prostě potřeba. Od každého něco, za mě super. Jsem tady ve vaně. Bohužel tady není sprcha a já nesnáším vanu. A když jakoby si tady stoupnete, jakože si chcete jenom vysprchovat ve stole, tak to máte jakoby pak
vanu po celý koupelně. To používám, když se takhle normálně sprchu. Intimní gel. Nejlepší je za mě chili gel. Tamhle ten jakoby je zelený. Je to chili gel. Ten zelený jakoby pálí. Je to takový mintový. A vždycky kámošky, když tady jsou, nebo někdo to použije, tak jsou úplně z toho hotový, že to pálí. No, mě už to nepálí, já jsem na to mega zvyklá. Sprcháč je to taky z DM Kansino Rossmanu Žája. No já nevím, jak se to čte. Tu značku znám už díl, je to plně znám taky. A je to cocoa butter a voní to nesmysl. Když vylezu ze sprchy, mažu si ruce a nohy. Nejlepší krém, fakt jako kupujeme non-stop s mámou, vždycky doděláme a koupí se další. Mrkněte na ten název, nevím, jako laktourea, regenerační, velmi suchá pleť. Než se umalovat, tak si to umeju, namočím, vyždímu a pak až se s tím jdu nějak jako malovat. Já se teď jdu namalovat klasický můj make-up, dneska to tady ukazovat nebudu. Pokud byste to zase chtěli, tak určitě můžu udělat takové video jenom o tom, jak se maluju, co používám a tak dále. Make-up mám hotovej a teď si půjdu udělat vysoký drdol bez pěšinky. Ježíš, mám špinavý prst. Toho jsem ho neměla, abych vás nenasrala ani sebe, tak to točit nebudu, jo? A tento vlog obsahuje i ho. A nevím, proč mi dělá takovou obrovskou tašku, vypadá to, kdybych tam toho měla hodně, bohužel. Ne, ale stálo to tolik, že by tam toho hodně mi vítnilo. Jako kdo mě zná zase, říkám, ví, že mám uchylku na pyžama. Já tohle pyžamo tam viděla už v létě a fakt se mi líbilo. Barva summer vibes, úplně, že jste opálený někde na dovolený, teď máte tohle krásný prostě pyžámko. Obsahuje to tyhle ty kraťasy, docela z nich leze zadek, ale tak je to na spaní, nikam v tom nechodím. To jehle vršek, vršek mi přijde normálně jak nějaký rejchaný šaty. Když to pak zapnete, úplně krásný. Víte, kolik to stálo? Že 1200 nebo 1300. Ale bylo ve slevě. Jsem v CAčku pořídila tyhle ty nádherný bačkory. Na doma fakt nosím bačkory, když jsem nenosila, ale teď nosím tady ty černý? Jsou, tohle vám přijde jako černá? Růžový z Primarku. Krásný, s tou růžovou kytičkou nemohla jsem nechat. Já jsem odolávala a fakt jsem tam stála, říká, nevěř, jako nepotřebuješ to. 350, měli tam i jiný barvy, CAčka, tenhle je ten krásný svetr, mohli jste ho u mě vidět, jestli mě sledujete někdo na Instagramu, sledujte mě na Instagramu, to takovýhle svetříček, moc hezky mi sedí, stál 550, což na svetr je dobrá cena a je to XS. CAčku nebyla, nevím, od základky a docela mě to mile překvapilo. Ještě tam měli takový ty virální sety, jakože 2000, jakože takový ty šedivý tepláky, který máte jakoby níž, jakože low-waisted, tím jejich topem, který je na ramena, měli tam jenom L-ka, XL-ka, což asi nefitnu. Říkala jsem se nějak takhle, prostě určitě potom musím mít podprsenku, takže jsem si vzala tohle tu sportovní takovou bílou větší, že to není, mi nevadí, když to třeba vykoukne. Vůbec se nefílu. Jsem nasraná a nejradši bych prostě zůstala doma. Takhle to vypadá. Je to roztomilý, je to jako moje barva, to ano. Chci mi prostě jde autobus, já nemám zbalenou tašku na cvičení, protože pak jdu cvičit po tom, co se uvidím s tou kámoškou. Co se do prdele mám přes tohle vzít, že z toho si můžu vzít jenom tak bundu, ale to je málo, když je venku minus 10 stupňů. Chápete moje trable? Co si přes tenhle svetřík vezmu? To není se, že mám tričko, ale se přes tohle mikinu. Přes tohle už si nic nedám, jako. Šílená zima a ten autobus tady zase není, zase má nějaký zpoždění a se z toho zblázním. Že? Ty bych asi to tam jo, točí. Tady jste? Tak mě dost lidi mě to zhubí. Au. Bez tý tapioky je to prostě... Není vončo? Řekni mi něco do vlogu. Něco, co bys chtěla tady zkázat. Nemůžu zprostit, to mi to zapadnuju. Takže je velká zima. Ne, nevypípám, to nevím, jak se dělá. Je velká zima, no. Takovej fun fact, já nesnáším jakoby linku metra B a A. Já jezdím jenom Cčkem, tohle jsou pro mě vetřelci. A teď už jdu do fitka, tady chodím do fitka na Pankrác. Je mi taková zima, že bych nejradši šla prostě domů do postele, ale ne. Jeden bomby, jde se cvičit.
kruháku. Tam já chci chodit, i když budu trénovat, jakože zacvičit si sám sama a pak budu trénovat na jiných pobočkách. Když jste chtěli vidět něco víc, jak ty kruháky vypadají, tak se podívejte na můj Instagram, na moje výběry a tam mám uložené všechny tréninky. Dneska to sem dávat nebudu, jakož to točím na výšku a celý YouTube je na výšku. Tátky doma, jsem z toho cvičení už utahaná jako pes. Jsem byla cvičit včera, v pátek jsem byla zase tancovat, což byl úplně jiný pohyb. A jsem tam takovýhle pohyb hlavou, já už tam ji neudělám, a až jsme padali dolů na kolena. Muskulu sternokleidomastoidu, hluboký flexory krku, to tělo se nestihlo zregenerovat a řadím prostě saunu, protože cvičím docela často a teď to tělo mám docela dost rozlámaný. I love drožďová polívka, znáte drožďovku? Myslíš, že to zná dost lidí, nebo ne? Takže máma takhle nám uvařila. Bejmo, dlouho jsme se neobjímali a musím ti projevovat fyzickou lásku. A teď video po večeři lišáček. Máme oblíbenec. Zmiňu, máme oblíbenec. Na odstranění make-upu, který jsem si na celý tenhle ten obličej nadala dnes, užívám docela nově. Myslím, že to je korejská kosmetika. Já nevím, jestli tohle to zrovna, jo, je to taky ta korejská kosmetika. Jmenuje se to Clean It Zero Cleansing Balm Original. A je na tom fajn, že nemusíte používat vatový tamponky. To vlastně nevím, jestli se ten obličej má namážet, ale já jsem na to zvyklá. Naštěstí to teda neštípe. Nesmíte zapomenout na žádný místečko. Si my vlasy. Vždycky je hodně dotazů, co používám na vlasy. Používám produkty od L'Oréal Professionnel. Tuhle tu řadu Blondifier Glow. Šampon a masku. Šampon prostě dvakrát, klasika. Pak si na masku, tu nechám chvíli působit a pak až jí smeju. Sundám na ušnice, s těma nespím. Jeden tampónek, beru tuhle tu micelární vodu od Garnier, takovouhle růžovou. A čistím si uši. Je takhle vevnitř hezky, zvenku, tam, kde normálně třeba se mi dostane nějaký pudr, make-up, za ušima. Takhle krk, protože se mi tam dělá často nějaká taková suchá kůže, prostě vyrážka, a je to z důvodu, že si prej nečistím i krk. Ucho šťoury a jedeme. A ten La Roche čistící gel. Je to řada Effaclar, takováhle modrá. Kdyby prodávají to v lékárnách, ale doporučuji vždycky klidně to koupit jakoby na lékárnách, ale na jejich stránkách. O stovku, o dvě prostě levnější, takže radši koukněte na internet, protože následně ovšem smějete a usušíte obličej. Slimáčí gelík bych tomu řekla. Je z korejské kosmetiky, jmenuje to Snail 96. Teď používám tenhle ten ze Sephory, můžete ho používat ráno, večer a je tam psáno, že taky to je jako primer. Kartáča, miluji tenhle ten. Nechávám si ty vlasy prostě uschnout, když budu sedět u televize a tak. A pak, když nejdu spát a ještě to je mokrý, tak to ještě trochu jenom vyfoukám, aby prostě nešla spát s nějaký mokrou hlavou. Mimo ochranu je to z řady Metal Detox. Říká jsem, že je to úplně jedno, jaký řady a můžete prostě kombinovat. Taky L'Oréal Professionnel. A takhle to tam prostě nějak v pracu. To bylo ode mě z dnešního vlogu vše. Já vám chci poděkovat, že jste dokoukali až sem, proto bylo docela dlouhý na mě. Nevím, co se o tom myslíte vy právě, proto mi napište do komentáře, co vám líbilo, co vám nelíbilo, jaký další videa byste ode mě chtěli. Že pa a dobrou noc.